Máš natočený hand block? Nemáš. Nemám. Oh fuck. Právě zaznamenáváme boj o třetí místo pražské amatérské ligy Ultimate Frisbee Paluf. Zde neznámý hráč. Další neznámý hráč chytil disk. Václav Petřík se usmívá, to je dobře. Pojďme záře! Libovej půl třísko, jen tak dál. Vojta na záběru. Míša, zaber! Téměř povedená dlouhá. A opět Vojta na záběru. Co tentokrát vymyslí? Brání ho Vašek Petřík. Tohoto hráče není radno podceňovat. Pojď Vojto! Letí. Maky, zaber a rybu! Ber rybu! Maky, příště se hoď, prosím. Nevadí třísko. Maky, vyfejku třísku. Jo. Je to tam? Jeho pověstný forehand. Vojtěch Prušák na handlu. Hází Luce Vávrové. Třísko, to nebyl povedený náběh. Hezky Aneška Pešicová. Nová hvězda našeho týmu. Lucie Vávrová. Lukáš Mařík běží a nevšiml si disku. To ovšem nevadí. Dream Team útočí. Markéta Pilátová sbírá disk. Sbírá a už jedem. Letí dlouhá. Jakub Marek ubránil. A už to jede. Těch Prušák sbírá zkušeně. Lucie Vávrová teď měla příležitost hodit na Jakuba Marka. Jakub by si měl příště zařvat. Vojtěch Prušák v klidu sbírá disk a Lucie Vávrová běží a neletí. Jakub Marek zkušeně jednoručně a hodí tu dlouhou, nehodí. Skoro. Letí high release, nepříliš povedený. Už neletí teda. Markéta Pilátová v dresu Hippo. Odhazuje na ohryskovou Juli. Dream Team posilá, chytá. Jakub Marek, Mark. Markuj! Příliš jednoduché. Takže to vypadá, dobrý footwork. Trošku protáhnout. Před Londýnem jsme se přišli trošku ještě jako dostat se do herního rozházet. Tempa na Paluf. Rozházet trošku. Hezky. Záře bojuje proti Kepler, nebo jak se jmenuje soustavu. Záře a hezky, Vašek se toho nebojí. Skutečně se nebojí. A ostrej souboj. Myškej to tam dobře vzalo před ruku. Ostrej, to se nám líbí. Zala. A dobrý, Maky nic nekoluje. A záře se staví to, do steku. Není to pusy a jde bránit. Gimli bude chtít nahrávku. Hezky se urval. Grizzly, hezky. Aha, hezky. To má. No.
Já, hezky. A už to tam jde. Hezky, ale dlouhá, přece jenom musíme počítat s tím, že hřiště kratší než obvykle. Ale je hounce kratší. Hraje se 5-5. Přijde, že Gimli o co nemůže házet, o to víc běhá, hele. Jo, to je jasný, to je úplně logický. Tak co, hodí mu roundík? Sport ten tam taky. Mě zajímá ten round, jestli tam půjde. Nebrejk, ale to je otevřená. A Miška opět pohlídala. Vidí. Matky, tentokrát nedůrazně trochu. Grizzly, pojď si na dlouhou, tam oni tam na tebe hodí věšáka. No vidá, to je ono, pojď, to je ono. Cože? Levou rukou? Jo, teď jsem teda ale vůbec neměl záběr. A ještě Grizzly zase věšáka. Jo, jo. Hezky, hezky, hezky. Hezky. To je záře, jaký známe. Mám na to je prosbu. Budeš mít nějaký vtipný komentář, já toho tiž nemám moc můzu. To oni to zvládnou i bez komentáře. Já mám dělat vtipnou hru. Když budeš točit? Jo, s diskem. To bylo suchý, no. To bylo hodně suchý. Přiskoň se to vyhodil asi tak do půlky zóny. Do půlky hřiště sotva. A pak si to tam trošku neubránil. Jo. Jako disk třeba? Chtěli bychom hecnout Grizzlyho na dlouhou. Má tam potenciál, vejšku. Grizzlyho? Tak no. Kdo? Ten v tom modrém tričku prej. Tvrdě Vojta. Tak křič. A kdo si... Hodil to, nehodil? Nehodil. Okay. Na tom, na tý obrazovce je prd vidět. Příška si počkal. A? Gimli? Jo, pivotuje na dobrou nohu. A, prej! Přízko, co ty děláš tý repre? Přízko se asi vyčerpal v minulém bodě. Ale vydržel jeden celý bod, jo? Taky náběh hezký, jo? Taky ukážu, že náběh chci vidět. Bych se prosil na tady přes reprezentanta. Doleva, doleva. Jo, to už jo. To je... Ne. Tam on poslal. Tyhle ty útoky mám, to slyším od Jary pořád. A proto slyším od Hopa na Grizzly. Gimli se snaží stíhat otevřenou i zavřenou jednou rukou, ale tač snad ne. Hej, já jsem objevil. Zoom si objevil. Zoom si objevil Zoom, tak to je geniální. Jo, no. A náběhy! Jo, všechny od toho vždycky umírají ruce. Chceme vidět, jak se cítí Tříska po, hej, to má dobrý po třech bodech asi v řadě. No ale teď, ty jo, to jsem měl vzít. Budeš režisér, střihej to nějak. Teď to zazumuj, zumuj to. Ještě jsem to, mám ho. Má smysl pro drama, dá, chci si dát ještě jeden bod, rozhodně dobrý. Asi jí to baví, nechce střídat. To ono ne, že by bylo úplně koho střídat na druhou stranu. Skvěle. Neřval někdo pik. No, a zase na Třísku, ten kluk není v pohodě, hele. Jeden z materi výhoz, hele. Normálně, hele, koncentrovaně, občas, hele. Stačí krátká nejistota, ček je potom už. A už je udržíš. Házej, no. Jajajaj.
Rušák. Ani ten to nezachránil. Teď jsem to špatně jsem to vzal. Já jsem to byl plachták par excellence. Jsem kmitalo větru. Jsem se tady bude foukat míň, nebo já jsem na tím tady nepřemýšlel, ale... Úplně nefouká. No. Já možná, jak jsem furt doma zavřený, ne? Pojďte hrát, ale to bylo naše. Tak. Jo, žije. Ta skupinka co nás střídá tady na to. Jsou tady dvojná. Tak pojď na to. Ale jo, já myslím, že... Jo, no, to je rozdíl. Myslím, že suverénně nejdelší výhoz. A tohle je příležitost. No, hezky pověšený. Jo, jak blíž? No já právě nechci jít do toho hřiště. Ono jak není vidět čára, tak já se do toho pak zaberu. Takže se to hraje. Ty tam máš vodováhu, ne? No ale ona je taková necitlivá dost. Fotbal. Tak kdy navergujeme, kdy z něho do skutečných fůl? Hele, tři minuty, baterka asi vyřeší. Dobrý. Ou, to je grizzly tenhle? My už jsme to tady řešili vlastně. Co znamená tohle? To je no asi, že tak úplně... máš tak podle mě 20 sekund baterky, tak tam ještě rychle řekneme něco. Zaměříme se na Žil, protože to je vedoucí týmu tak, Kepler. Na vejšku, tak, pojdej. Tým Kepler, Žil stále volná, Žil zatím podle mě ukázala značnou trpělivost v předchozích bodech, kde prostě si nechala napočítat asi do 15. Ale teď to zahodila trochu. Teď jsem se uřekl, nicméně je to voda na náš main. Miška úplně volná. Tak teď Mišku, Miška kde úplně Miška? Volná, ale nevidím. Bohužel. Trošku se bojí hodit forehand, ne? Trošku tady máme osinu zadečku, se mi zdá. Všichni. Výborně. Ty jo. Aneška volná. Gimli válí. Tak, kdy mi volnej. Už asi jsme vytavený, tak už přestáváme nabíhat. Nicméně... V podstatě docela dobrý řešení, bych řekl. Ale Žil... Žil ukázala, že v nejvyšší formě. Tak jsme zpátky. Vyladila formu.
To je špatný člověk, ale nepletu se. No, u nás jí zmá to ten bílý šátek, podle mě nic ne. Dvě minuty to ukazuje. Dvě minuty ještě máme. Dvě minuty. Pořád žil nebo teď tenhle kluk? Václav úplně nejvíc vyladěnou formu nemá. A zase prostě čerpá. Tak mrknem do pole. A tam je volná slečna nějaká. Co? Bohužel, tak. Bohužel náš tým už úplně nemůže. Teď hrajete asi 20 minut teprve, ne? Já ne. Jak nemůže? To jsou reprezentanti. Někteří. Hej, to je to moje pivo, jo? To někdo vylil nebo vypil? Já jsem ho totiž nevypil. A trochu mě to znervozňuje. Já bych doporučil přestat běhat. Tyjo, ty nemáš kýn a teď to vidíš. To si s ním dost brzo teda. Maskuje to za tou kamerou. No, co teď s tím? Bohužel aspoň. Já budu na to. Takový shoulder fade. Máme blízku. Musí to být sprint. Ne. Kapitánka. Pane bože. Change the battery. Co s tím? Myslíš, že by tam šla tadla? Můžeme to zkusit. Jak moc si Vojta cení kamery? Hodně. Má není moje. No jistě. Dlouho! To mělo letět, ne? Míš, chudák Myška! Nebrej, nebrej! Snaží se. Pojď třísko! Dlouhá! Krátka! No, to udělá roštěp, ne, skoro. Auč. Myslím, že to by mě něco prdlo. Dlouhá! Poslední. Hele, chceme medaily, jo? Tak makejte. A jaký jsou ty medaily? Čokoládový? Míša, běž! Pozor! Pozor, to není dlouhá, Míša, běž s ním! Hezky, super! Takhle stůj za ním, jo? Stůj za ním! Dobře. Tak a buď u něj, Míšo, hezky! Sorry. To je ono!